Ahoj rybáři, já vás vítám jenom u krátkého informačního videa na kanále inrybař.cz a v tomhle videu vás chci jenom upozornit, že soutěžíme od tohle luxusní lehátko Foxtail od rybářského e-shopu hiki.cz. My jsme si až trošku později uvědomili, že ne všichni čtete náš web a někteří jenom koukají na naše videa. Proto jsme se rozhodli, že natočíme informační video o tom, že hrajeme o, nebo soutěžíme o tohle lehátko, aby vám to neuniklo, protože vás jako diváků si vás vážíme stejně jako našich čtenářů, takže by byla škoda, kdyby vám tohle uniklo. Soutěžíme o rybářské lehátko Foxtail, je to šestinohé lehátko od rybářského e-shopu Hiki. Dolů do popisku videa vám dáváme odkaz, kde se prokliknete na tuhle soutěž. Stačí odpovědět na 3 jednoduché otázky a tohle luxusní lehátko, které měří 2 metry na délku, na šířku má 84 centiáků, 6 stabilních teleskopických nohou, luxusní matrace, která je odnímatelná. Tohle lehátko je fakt super a vy ho v naší soutěži můžete vyhrát. Stačí odpovědět na 3 jednoduché otázky, takže ten, kdo má chuť, určitě se zúčastněte soutěže, můžete mít šanci vyhrát tohle lehátko, které normálně stojí více jak 3 litry a vy ho můžete získat úplně zadara, takže určitě se zúčastněte. Přeju všem mnoho štěstí a brzo se vidíme u dalšího videa.